night. Now you're gone, I'm left to pondering. Can this be true? Are we really through? You were the wind beneath my wings, taught me how to fly. With you I lived among the kings. How could this ever die? Ano, vítejte v ostravské zoo, kde nám právě utekl nukleární medvěd. A my ho musíme najít, protože by mohl způsobit velkou škodu a postrašit naše návštěvníky. Ale je tady také náš lovec, který medvěda určitě chytí, ale musí na něho být opatrný a šetrný, protože je to ojedinělý exemplář. Pro televizi stará Dalibor Diviš. Jelikož se nám pořád nepodařilo medvěda chytit, tak jsme požádali nejlepší lovce, aby nám řekl svůj plán. Takže máme plán na chycení medvěda. Použijeme návnadu. Ano, a tady jde náš dobrovolník. Ne, já bych chtěl. Jak si na to máš? Drží ho? Drží ho? Tam dej. Řekl, nevádí. Ne, No, tak co máte? Nevím. No, ale tu návnadu bychom stejně měli předat. Co vy na to? Tome. Jo. Nemocnici, honem, zavolej na nemocnici. Jo, už jede. Takže se nám konečně podařilo tu oběť ulovit. Ano, rychle pryč. Tome, nemocnici ne, veterinu, ale dělej. Už jedou. Je, Tome, dík za veterinu, tak já už jdu, chlapci, ahoj. Je, kačenky, je, a jak plavou. Je, ty vole. A bez jáček. Je, co? Hej, a teď... Co to hraje? Nechci, ani se slyšet. Nevádí. Mám strach. Jsi v pohodě, neboj se, tě zachráním. Je tu nějaká divná hudba. Někde zbyl Matěj. Hele, medvěd. Uplaval nám do Prahy. No, Mates, volej potápěče. Už jedou. Prdeli to je. Watching the show over and over again. Knew it was time, he made up his mind to leave us stand left behind. He said to him, Tak, odsaď nejspíš nukleární satelity. Tak nehrajme.
No, zatímco byl medvěd zoo, udělal si pěkný vinec, no. On udělal si prosím? Hospodin, udělal si občerstvení u medvěda.